Ahoj, Broňa, Skyrim. Mluvám se. Takže pokračuju kolem Aidranu. Mám před sebou další dva mamuty a obrá. Vypadám, že všechno je tady v pořádku, tak nějak. Grandu 6, Gritu 9, ano, všechno je v pořádku. Tady je občas šavlozubej tygr. On řítím jako. Tady se dá tradičně využít toho, že mamuti moc neradí do vody. Tomu viditelně nevadí. Začal ostřelovat toho mamuta, tak nejdřív sundám toho mamuta. Myř, kurňa. Wow. Patrně. Jsi tam zaseklej. Další na řadě je Sleeping Tree Hollow. Jak jsme vůbec teda na tom? Už zapomínám. 8 grandů. Kolik jich budu potřebovat celkem? Zhruba 14 možná, tak nějak. Ups.
ty šavlozubí kočky, to je prostě za trest. Jako. Chytli jsme nějakou nemoc. Reduced Magic Regen. No, to nás zrovna netrápí. To je krásný, to je krásný. To se akorát hodí tohle datum. Vidím špatně nebo dobře? 8 greatrů, 4 grandy. Dobrý. Já tady jsem chtěl objevit. Greymore. No a tímhle směrem k už jste viděli, kde to jsem vůbec. White Run, Western Watch Tower, Fort Greymore a tímhle směrem k Sleeping Tree Camp Hollow. Já vzpomínám se. Vy jste co? Friends or foe? Zhruba tady někde se vydat na západ. Mě nezajímá. No a na kompasu už mám mamutí, camp, watch. No a jsem úplně zapomněl. Jak na smrt. Oak Flash. Kniha něco leveluje, ale to určitě nebudu chtít. Nevím co. Ale nemám zájem jen tak na blind. Strategicky na to. Wow, ten je nějak blízko. Thank you.
kamaráde, tebe jsem si vůbec nevšiml. Tam jsou dva obři. To je celkem nezlík, dva obři. Tady venku. Tady by dva obři neměli co dělat. Kucí. Musím zase orientovat, kde to jsem. Si pro ní pojď. Tak. Uj. Takže to bychom měli. Já jsem tady viděl nějaký stín a mám, jsem se z toho, víte co. Modrý motýl je vždycky čas. Tak ještě je tu někde jeden teda obr. To oni se tady snad nějak jako rozmnožujou nebo... Většiná škoda samozřejmě toho nevyužít.
Kouty jsem sejmul, tady se nějak rozmnožily obři. To je tu ještě jeden obr někde. Nebo někde. Nevím kde. Už by vylez, ale co by vylezl? Nikdy jsem ho neviděl vylezlý. Motýla. Klídek, kytky ti nikam neutečou. Čáp, skýver. Už jsem moc těžkej. Já tam dolezu. Weapons. Ancient Nord Sword. Iron Battle Axe. Steel War Axe. Tamhle je oryčalku někde, kdybyste potřebovali. A ještě by tu při troši dobrý vůle mohl být alespoň jeden mamut. To tímhle směrem. Možná tam tím směrem. Tamhle je jeden. Možná jsou některý ještě tam. Takže. A je tam v každém případě šalozubej tygr. Já to tady pro změnu zase ukončím. No ale už se pomalu, ale jistě blížím do finále běhu kolem White Runu. Silent Moon's Camp je poslední místo. Takže zatím se loučím v dalším díle Dardar.